Dobrý den, přátelé. Od minulého monitoru jsme se zase o tři dny přiblížili ke konci roku. Zbývá už jen 4 a 40 dní. A protože je dnes 17. listopadu má svátek Mahulena. Mahulena je novodobé ženské křestní jméno, u kterého není znám jeho původ. Údajně vzniklo umělé, to jest básnicky. Může se jednat také o variaci jména Magdalena. A význam jména by pak byl pocházející z Magdaly. Ženské křestní jméno Mahulena nemá mužský protějšek. Asi nejznámější Mahulenou je fiktivní postava dramatu Radus a Mahulena, jehož autorem je Julius Zeyer. I když se u nás toto jméno vyskytuje velmi vzácně, je díky tomuto literárnímu dílu poměrně dobře známo a nosí jej 650 žen, čímž toto jméno zaujímá 720. místo v žebříčku popularity. A protože k Mahuleně patří i Radus, tak i ten má dnes svátek. A spolu s nimi i Alžběta, Gilda a Hilda. Dnes je také Mezinárodní den studentstva, který byl u nás nahrazen státním svátkem, zvaným Den boje za svobodu a demokracii. No a dnes je ještě Mezinárodní den předčasně narozených dětí. Ještě dodám, že dnes je navíc Světový den chudých, tedy až od roku 2016, ovšem jen jeli neděle, jinak pravděpodobně chudí nejsou. A teď pojďme na skok do historie. V roce 1939, po pohřbu studenta Jana Opleta, dne 15. listopadu, který se stal posledním projevem manifestačního odporu českého lidu proti německé okupaci Čech a Moravy v roce 1939, nařídil Hitler, aby jakékoliv další demonstrace byly bez ostychu i hned potlačeny vojenskou silou. Byly uzavřeny české vysoké školy vedoucí představitelé vysokoškoláků byli zatčeni a devět popraveno. Josef Adamec, Jan Černý, Marek Frauwirt, Jaroslav Klíma, Bedřich Koula, Josef Matoušek, František Skorkovský, Václav Šafránek a Jan Weinert. Dvanáct českých studentů bylo zbyto a odvlečeno do koncentračních táborů. No a v roce 1941 byl 17. listopad vyhlášen v Londýně za Mezinárodní den studentstva. O tom už se mluvil. Roku 1945 vstoupily v platnost dekrety prezidenta republiky nesprávně zvané Benešovy dekrety 122 a 123 lomeno 1945 sbírky, o zrušení Německé univerzity v Praze a německých technických škol v Praze a Brně. V roce 1952 byly zrušeny všechny dosavadní vědecké instituce a učené společnosti a na jejich místě byla založena Československá akademie věd. V roce 1989 po zásahu policie proti studentské demonstraci v Praze byl zahájen proces který znamenal změnu režimu u nás. Všude okolo, kromě Rumunska, už k témuž došlo před námi. Ten týžden, byla u nás ve večerních hodinách pozorována polární záře, jev v této zeměpisné šířce pozorovatelný jen zřídka kdy. A navíc došlo k znovu obnovení sociální demokracie. Prohlášení sociální demokracie, které okamžitě odvysílala svobodná Evropa, vyzývalo k zakládání výborů skutečné sociální demokracie. Co z ní po 33 letech zbylo, je patrné na první pohled. Dejme si ještě pár pranostik, když k dnešnímu dní jsou. Není tomu tak pokaždé. Počasí o svaté Alžbětě předpovídá, jak bude v létě. A také svatá Alžběta se sněhem přilétá. No a když už jsme u počasí, tak nejnižší teplota naměřená v Klementínu byla v roce 1908 minus 7,6 stupně Celsia A ta nejvyšší pak roku 2009 plus 16,3C. Průměrná teplota, která je sledována od roku 1961, je plus 4,6 stupně Celsia. Takže můžete porovnávat s dneškem. Úvod skončil a tak se ponořme do reje mediálního prostoru. A hned na začátku použijeme nadaci pro strategickou kulturu a článek Alestera Krůka kulturní blok vede k eskalaci na Ukrajině v překladu zvědavce. Kulturní blok vede k eskalaci na Ukrajině a k riziku třetí světové války. Skutečné zájmy Washingtonu na Ukrajině je třeba chápat nikoliv jako válku o hodnoty, ale spíše jako křižující střelu vypálenou na Čínu nikoli na Rusko. Všimněte si problému, Evropská unie ztratila Rusko jako partnera, přesto trvá na zachování obchodu s Čínou. Za druhé, Čína se však musí podřídit pravidlům EU, pokud jde o uspořádání její ekonomiky. A za třetí, i Čína musí přijmout skutečnost, že ji budou lidé jako Olaf Scholz a Charles Michel kádrovat za to, že neukončila nezákonnou válku Ruska na Ukrajině a za čtvrté, my EU na vás každopádně nehodláme být závislí. A za páté, udělejte si pořádek v porušování lidských práv. Páni. No první reakcí by mohl být návrat zpět na akademii a připomenout si něco o umění diplomatického diskurzu, což je jeden z nápadů. Nicméně samotný počet nesouvislostí s tímto postojem je zarážející. Za prvé, zbytek světa se o probuzené myšlenkové pochody vedoucích představitelů EU příliš nezajímá. Číňané jednoduše zrušili plánovaný projev šéfa EU Michela na schromáždění v Pekingu. Evropa ztratila Rusko, pravděpodobně ztratí i Čínu a pravděpodobně se ocitne vyloučena z kolosální zóny volného obchodu, která se v Eurázii rozvíjí jak se bloky diferencují do samostatných obchodních sfér. Jak to tedy vypadá s onou opěvovanou ambicí EU stát se globálním hráčem? Možná, že právě kultura myšlenkových kódů EU může být problémem pro její ambice. V EU jste to nedomysleli, nyní jste závislým přívěskem americké ekonomiky, oporou pro udržení výsostného postavení Ameriky v globálním systému, v době, kdy se její dravý ekonomický model tisknutí peněz s nulovým úrokem ocitl pod ledovcem, takzvaná zrychlující se inflace. Americký průmysl potřebuje zajatecký tech ve světě, který se rychle rozděluje na dvě oddělené sféry. Vy jste byli zvoleni, abyste tuto roli splnili. Zadržování Číny je jednoznačným cílem Ameriky, a to znamená, že brání evropskému kontinentu, aby se přiblížil k Ázii a vytvořil největší zónu volného obchodu na světě. Washington tomu musel zabránit, to jest sabotovat Nord Stream, aby si zachoval Evropu jako trh v zajetí a zbytky dolarových privilegií. Evropa jako americká závislost je vnímána tak, že se vzdala nejen ekonomické, ale i politické účasti. Jednoduše řečeno, EU přišla o svůj obchodní model levné energie s probuzeným myšlením a řečnickými kodexy stojím při Ukrajině a nyní zjišťuje, že je politicky bezmocná. Proč by ostatní jednali s dvořany, když se mohou obrátit přímo na velení ve Washingtonu? Kulturní blok, který EU přijala, ji navíc brání v politickém ukončení války na Ukrajině. Spíše se tím zapříčiňuje eskalace. Problém je v tom, že jste uvěřili liberální americké představě o donucovacím procesu vyvolané vládní dysfunkčnosti, tedy stavu masové psychózy, kterou může vyvolat každý zbraňový dysfunkční stav společnosti. A byl to úspěch v jeho vlastních úzkých podmínkách. Větším poselstvím je, že indukovaná dysfunkčnost, která pochoduje ve schodě a používá taktiku kulturního bloku k potlačení jakýchkoli odlišných názorů, může vytvořit a vytváří společnost, které lze vládnout, přimět k podajnosti, nepříjemnostmi a aplikovanou bolestí, aniž by bylo nutné vládnout, to jest zajistit, aby věci skutečně fungovaly. A vynucená schoda se osvědčila při realizaci nejrůznějších dalších ideologických schémat, která by veřejnost jinak nikdy nepřijala. Během nedávné pandemie byla vyzkoušena dysfunkčnost zraní. Veřejnost byla přesvědčena, aby akceptovala systémovou degradaci ekonomiky. Západní představitelé pravidelně vyjadřovali příjemné překvapení nad mírou podajnosti veřejnosti, které bylo během výluk dosaženo. Samozřejmě to bylo možné jen díky probuzeným davům na sociálních platformách, které podsouvaly motivy každému, kdo spochybňoval vědu, rozsah, mimořádné situace nebo dlouhodobé toxické účinky na reálnou ekonomiku. Byla zavedena kulturní blokáda. Stejný proces je patrný i dnes. EU se ocitla v další nouzové situaci, protože se dopustila strategické chyby v souvislosti se sankcemi vůči Rusku. Politická třída se domnívala, že dopady sankcí EU na Rusko nabízejí jednoznačný výsledek. Rusko se během několika týdnů složí a vše se vrátí do starých kolejí. Energie by opět volně proudila do EU, vše by se vrátilo do normálu. Místo toho Evropa čelí hospodářskému kolapsu v důsledku astronomických nákladů na pohonné hmoty. Někteří evropští představitelé, horliví zastánci ekologického přechodu, však toto selhání sankcí a následný hospodářský chaos způsobený prudkým nárůstem cen energie tiše přijímají a využívají je jako strategickou výhodu pro urychlení ekologického přechodu. Evropské úřady tento patologický přístup aktivně podporují v domění, že bolest, která z toho plyne, donutí jejich společnosti, aby se podřídili deindustrializaci, přijeli monitorování uhlíkové stopy a zelený přechod a také, aby nesli budoucí monumentální náklady přechodu. Jelenová výrazně oslavovala finanční bolest, tedy nefunkčnost právě proto, že slouží k urychlenému přechodu, Ať se nám to líbí nebo ne, i kdyby to mělo občany vytlačit ze zaměstnání a dostat je na okraj propasti. Zde je tedy problém. Někteří členové politické třídy EU mohou doufat v posílení války proti Rusku, protože v ní vidí nejrůznější výhody: rozšíření centralizované kontroly nad členskými státy a usnadnění nových způsobů tisku peněz. Vzájemné dluhové nástroje údajně na financování Ukrajiny. Jistě, ale i v Evropě panují obavy z rozpadu společnosti. Problém? EU nedokáže Ukrajinu přimět k dohodě. Jde o to, že EU v souladu s kulturními tropy probuzení zarámovala ukrajinský konflikt do absolutní oběti. Ruský revanšistický vůdce, který s ní bývalém impériu, nezákonně a bez provokace napadl a zabral území svého souseda, přičemž se dopustil ohavných válečných zločinů. Pachatel musí čelit ponižující porážce. V opačném případě, pokud získá metr země, zabere kilometr. A světový řád bude na odpis. Online Dav byl prostřednictvím influencerů veden k tomu, aby trval na tom, že podpora amerického realistického tábora vyjednávání o urovnání se rovná podpoře Ruska spěchal odsouhlasit všechny hlasy od slavného telegramu Billa Barnce, tehdejšího velvyslance USA a nyní šéfa CIA z roku 2008, který varoval, že jakákoliv převzetí Ukrajiny na to znamená válku až po profesory Marzheima, Kissingera a Elona Muska jako nebezpečné apologety Putina. Musk nyní čelí bezpečnostnímu vyšetřování. Logika je jasná. Overtonovo okno se tak zmenšuje pouze na ty, kteří prosazují totální porážku Ruska a konec Putinova režimu. I kdyby to znamenalo riziko třetí světové války. Je to postoj zničit a pálit, který upřednostňují USA a spojenečtí neokonzervativci z EU. Washington tedy tvrdí, že na Ukrajině nemá žádné zájmy, kromě podpory Kijeva při obnově jeho území. Bidenova administrativa tvrdí, že se řídí přáním ukrajinského lidu. Stále nevidíte problém, ke kterému nás tato logika vede? Je to postoj potěmky novy vesnice – Samá fasáda a nic za ní nebo kolem ní. Konflikt na Ukrajině sám o sobě není jedinečnou věcí, ale věcí o dvou listech. Na jedné úrovni je Ukrajina státem mezi okolními státy a na druhé úrovni je sama aktérem, hráčem událostí, vlastně vlastníkem určitých dějin. Potěmkinův v přístup spočívá v umělém uvolnění jakési abstraktní mítiny v lese, uprostřed hustoty stromů, na níž má být umístěna viditelná věc, Ukrajina, a postavena před západní diváckou veřejnost, zbavená okolního kontextu, zbavená historie a skutečnosti, že je vědomým aktérem rozsáhlého dramatu. Realisté byli kulturně zablokováni, jejich motivy jsou spochybňovány. Název této hry Amerika nemá na Ukrajině žádné zásadní zájmy a je jen nevinným účastníkem vyvolaným na scénu aktem brutálního darebáctví, je zjevným podvodem. Stejně jako důsledek, že EU musí válku podporovat, protože Ukrajina je obětí. Spojené státy sledují geopolitickou strategii, která je založena na dvou stranách a jejímž cílem je potlačit prudký vzestup Číny a zachovat dominantní roli Ameriky ve světovém řádu. Lze o tom vůbec pochybovat. Ne, v žádném případě již dvě desetiletí se americká zahraniční politika soustředí na obrat v Ázii. Skutečné zájmy Washingtonu na Ukrajině je tedy třeba chápat nikoli jako válku o hodnoty, jak se domnívá EU, ale spíše jako křižující střelu vypálenou na Čínu, nikoli na Rusko. V podstatě je hlavní cesta ke zhroucení Pekingu ve Washingtonu vnímána jako cesta přes oslabenou Moskvu. Reakce na to na Ukrajině je zamýšlena jako dopis Číně týkající se Tajvanu. A rozsáhlé sankce proti Rusku jsou skazem zbytku světa, aby si nezahrával s absolutním prvenstvím Ameriky. Ale pokud je tento druhý kontext naprosto mimo hru díky kulturnímu bloku a jediným bodem programu je fiktivní konstrukce potěmkinový vesnice, o čem se pak bavit? Situaci tedy musí neúprosně vyřešit události, ne řeči. Kdo má potenciál k eskalační převaze? Rusko má mnoho a různých možností. Ukrajina má jen jednu: zatlačit další vojska na linii dotyku a utrpět těžké ztráty. Co má Západ? Třetí světovou válku? Už chápete, proč vaše mírové úsilí vyšlo na prázdno? Prezident si vysvětlil kanceláři Šolcovi situaci během jeho jednodenní cesty do Pekingu zdvořile, ale přesto důrazně. Poté, co Scholz použil o prchavé kvalitě důvěry v jakémsi politickém vztahu, což je kvalita, kterou je podle si ho třeba pěstovat, zdůraznil, že je třeba, aby se Evropa vyhnula ideologickému přístupu ke vztahům. Hrubý překlad. Vy, tedy pane Šolci, jste zničili své vztahy s Ruskem, prováděli jste blokově orientovanou ideologickou politiku a to bylo ve váš neprospěch. Nemyslete si, že totéž můžete udělat s Čínou? A nebo se zbytkem světa? Dodal Xi. Nyní jako zdroj použijeme dvakrát vzhled R.U. Jak Ukrajina zahájila raketový útok na Polsko Varšava celou noc vedla mimořádné konzultace v rámci země i mezi NATO v souvislosti s raketou, která spadla v pohraniční oblasti s Ukrajinou. Okamžitě byla učiněna prohlášení, že raketa byla ruská. Kránu se však o původu rakety začalo mluvit vágněji. Polsko i na to jednoznačně dospěli ke třem zjevným závěrům, alespoň z technického hlediska. Co se stalo v Polsku, zabilo dva polské občany a zničilo sípku a poškodilo traktor. Podle verze polských, ukrajinských a na jejich návrh i mnoha dalších médií, především ze seznamu států a území nevlídných Rusko, šlo o dvě ruské rakety posledních hodinách začala řada zdrojů používat formulaci raketa ruské výroby. Ale to samozřejmě neplatí v zemi, která zbraně vyrábí, ale v armádě, která tyto zbraně používá. Někteří tvrdí, že se jedná o střely kalibr. Většina se vyhýbá konkrétním údajům o typu rakety, menšina, nepřátelská s aritmetikou a geografií, hovoří o raketách S-300, které přiletěly z ruského území. Je třeba hned říci, že taková prohlášení neobstojí při zkoumání, zejména s verzí o příletu dvou kalibrů do polské vesnice, které udělali jeden trichtýř pro dva a nemohli zničit traktor, by se nemělo vůbec uvažovat. Ani na jednu kalibrovou destrukci nestačí mělký trichtýř a obrácený přívěs, ale hlavice této střely je 450 kg. Ale pro protiletadlovou řízenou střelu sám s hlavicí 133 kg je takový tejchtýř tak akorát. Může se ale vytvořit pouze při abnormální střelbě, kdy se raketa přiblíží k zemi pod velkým úhlem. A pokud by sám fungoval správně na pozemním cíli, pak by k výbuchu došlo při přeletu nad cílem ve výšce 20 až 30 metrů a trichtýř by nevznikl. Podle fragmentu, který předvedl polský první polský expert, který incident ohlásil Jaroslav Volský, lze jednoznačně určit, že se jednalo o střelu protiletadlového raketového systému S-300PT, nebo S-300PS s indexem 5V55R. Vzdálená hranice postižené oblasti je 90 km. Závěr číslo jedna. Při odpálení systému protivzdušné obrany a na některé vzdušné cíle selhala protiletadlová střela. Navíc odmítnutí je mírně řečeno. V této raketě nefungovalo vůbec nic a o tom si povíme později aniže. Nyní o regionu, ze kterého mohla být tato střela odpálena. Z Běloruska naše systémy protizdušné obrany Iskander OTRK a letectví neprodukují žádný odpal raket, útočné výpady. Nejbližší oblast, odkud by mohl ruský systém protizdušné obrany střílet, je z Brňské oblasti. To je asi 600 kilometrů. Střela tohoto typu nemůže dosáhnout takové vzdálenosti. Argumenty, že Rusko používá staré rakety tohoto typu speciálně upravené z protiletadlových na balistické, jsou neudržitelné. Přestavba by byla zbytečně nákladná a náročná. Střelba na pozemní cíle je možná pouze v zorném policíle, nebo alespoň střel nad ním. To znamená, že na vzdálenost nevíce než 30 až 40 kilometrů a zvláštní schodou okolností by v této nebo o něco menší vzdálenosti měla být jedna nebo dvě divize lvovského 540. protiletadlového raketového pluku s velitelstvím stanovištěm ve městě Kamenka Bukskaja. Závěr číslo dvě. Ozbrojené síly Ruské federace by neměly proč zasadit tak lehkovážnou a slabou ránu, ale protizdušná obrana Ukrajiny právě takovou příležitost měla. V únoru 2022 byla Ukrajina vyzbrojena 22 systémy protivzdušné obrany typu S-300PT a S-300PS. Vojenské S-300V1 se neberou v úvahu, používají jiné střely, které nejsou podobné těm, které jsou uvedeny. V tuto chvíli, v listopadu 2022, Ukrajina již nemá protivzdušnou obranu jako systém. Od prvních dnů speciální operace utrpěly největší ztráty ukrajinské systémy protivzdušné obrany v pohotovostním radaru, radarové pole se fragmentovalo. Protivzdušné obraně Ukrajiny dnes pomáhají americké letouny E-3 Sentry Evex a terminály Starlink. Systémy protivzdušné obrany neustále manévrují, operují z protiletadlových přepadů pokud mohou být pozemní jednotky na linii dotyku staženy pro přeformátování a dokonce i odpočinek, pak pro posádky proti vzdušné obrany nedochází k žádné změně. Vojenská profese je příliš komplikovaná, příprava specialistů netrvá měsíce, ale roky. Manévrování a údržba zastaralého vybavení vyžaduje hodně úsilí. Nahromaděná únava těchto jednotek je tedy velmi vysoká. V souladu s tím se snižuje kvalita bojové práce a roste počet chyb. Sníží se také spolehlivost technologie. Pokud lze pozemní zařízení stále udržovat pomocí zbytku náhradních dílů a ty se nedodávají od roku 1991 a ani padělky, pak je to s raketami stále obtížnější. Jsou pouze v továrním servisu. A tento závod se nachází v Rusku. Existují důkazy, že Ukrajinci prováděli střední a velké opravy systému protizdušné obrany ve svých podnicích, ale nedostatek náhradních dílů nepřispívá ke kvalitě takové práce. Ale co je nejdůležitější, oprava protiletadlových řízených střel zahrnuje těžbu tuhého raketového paliva a jeho výměnu každých 10-15 let. Toto palivo, umístěné v motoru ve formě velkého válce se středovým kanálem, má tendenci časem degradovat. Kvalita paliva se zhoršuje, ztrácí plasticitu, v boku se objevují trhliny. Když motor běží, praskliny se zahřívají a v důsledku toho motor buď schoří nebo exploduje. Na četných videích jsme nejednou viděli, jak protiletadlová střela opisuje spirálu. Důvodem je vyhoření motoru. Veřejně dostupná fotografie trosek rakety, která spadla v Polsku, ukazuje spodní část raketového motoru na tuhé palivo s objímkou. V této raketě není žádná palivová nádrž, jak píše mnoho internetových publikací. K tomuto prstenci je připevněn ocas rakety Kormidelní prostor. Tento oddíl obsahuje řídící stroje a palubní napájecí zdroje. Spodek motoru je mechanicky a tepelně nejzatíženější částí rakety. Právě zde je vyhoření možné především. Nemusí být dostatečně velký, aby roztočil raketu, ale i malé vyhoření může jej zničit. Tento okamžik je důležitý. Co se tedy stalo v tomto případě s největší pravděpodobností? Se starou ukrajinskou protiletadlovou raketou ruské výroby odpálenou poblíž polských hranic. Střela se odchýlila od kurzu. Důvodem může být nefunkčnost přijímače řídících povelů palubního počítače nebo autopilota. Raketa se nedostala do stavu sebezničení, i když měla. To znamená, že příkaz Maximum Up nebyl vydán autopilotovi nebo mu nevyhověl. Bezpečnostní aktivační mechanismus v hlavici nebyl odpálen, při dopadu na zem jí spustila kontaktní pojistka. Vznikl poměrně hluboký trichtýř, necharakteristický při odpalování raket na pozemní cíle. To naznačuje, že raketa spadla z výšky nejméně několika kilometrů a úhel dopadu na zem byl velký. Závěr číslo 3. Ukazuje se, že téměř všechny bloky v raketě nefungovaly, Dá se předpokládat, že častou příčinou poruch je pomalé vyhoření spodku raketového motoru na tuhá paliva a zničení BIP nebo elektrických kabelů, které napájejí celý produkt. Před námi je tragická nehoda, se kterou Rusko nemá nic společného. Incident v Polsku tedy vypadá čistě technicky. Jak se to bude hrát z politického hlediska, je úplně jiný příběh. Ideme dál. Polsko změnilo názor na urychlené svolání rady NATO. Moravěcky oznámil rozhodnutí Polska upustit od záměru uspořádat naléhavé konzultace s NATO. Varšava upustila od záměru uspořádat tyto naléhavé konzultace s NATO podle článku 4 Severoatlantické smlouvy poté. Co na polské území dopadly rakety, uvedl polský premiér Mateusz Morawiecki. Morawiecki připustil, že nedošlo k žádnému úmyslnému útoku na Polsko, že neexistoval žádný plán útoku na polské území. V tomto ohledu se Varšava nepokusila aktivovat článek 4, ale ponechala si ho v záloze. Poznamenal, že Polsko již neustále konzultuje s NATO, jak uvedla agentura RIA Novosti. Včera pozdě večer jsme na Radě Národního bezpečnostního výboru společně s prezidentem rozhodli, že prověříme předpoklady pro použití článku 4 a pokud by nějaké byly, náš velvyslanec při NATO by měl možnost je využít, vysvětlil premiér. Připomeňme, že po pádu dvou raket v polské obci Převodov se objevila tvrzení, že se údajně jednalo o ruské rakety. Polsko iniciovalo svolání rady NATO podle čtvrtého článku smlouvy o alianci. Západní země však později museli přiznat, že to byly ukrajinské rakety, které dopadly na Polsko. Já nevím, co k tomu dodat, ale je to takový gay evropský cirkus. Jeden už ani nepozná, kdo je tady větší klaun. A z pohledu těch mírotvorců, pokud Ukrajina zničila polský traktor, tak se přece nic neděje, zvláště jestli to byl Ursus polské výroby. To je přece dovoleno. Jo, kdyby to byl John Deere, to by byla jiná. Nakonec je to v pořádku, nevím, někde jsem zaslechl, ale nemám to ověřené, že už i zelené triko říkalo, že se spletli a stříleli na špatné místo. Ale nakonec jako u toho traktoru, Dva lidé nejsou všichni Poláci, že? Tak proč by se mělo truchlit? Nebude se truchlit. Teď si dáme vidlákovi kidy. Upozorňuji, že tento článek je z 15. tedy z úterý. To náhodou, kdyby měl někdo pocit, že v článku ku dnešku nehrají data. Objektivní skutečnosti nejsou na naší straně. Krátký válečný úvodník Sice jsem napsal článek o demonstracích, ale asi se dnes bude hlavně přetřásat henten raketový výbuch v Polsku. Ukrajinci samozřejmě obvinují Rusko, ale pevní fotky spíše ukazují na raketu protizdušné obrany, která se zatoulala nad Polsko. Zelenského kancelář už vyzývá na to do války a není divu. Rusko včas spustilo nejmasivnější útok na ukrajinskou infrastrukturu od začátku války. Použili rakety Kaliber, které už od Dubna nemají a Ukrajina je vypnutá ještě mnohem víc než předtím. Já si myslel, že ruské útoky na infrastrukturu přestaly v reakci na nějakou dohodu, ale ono to vypadá, že Rusové nechali Ukrajince přisunout nové transformátory a teď tím je zase rozbili. A teď už dnešní text. Dnes to bude pesimistické. Proč? Inu protože se Fiala udrží u moci. Tím pádem nebude mít žádný důvod jakkoliv korigovat svoje destruktivní vedení této země. Vláda bude mít jedinou starost, jak zamaskovat problémy co nejdéle. Jak je co nejdéle přesouvat na ty, co se nemohou bránit? Tohle je moje pesimistická varianta. Když se vláda udrží úkolit. Maskovací činnost jim jde poměrně dobře. Změnili metodiku počítání inflace a šup zase to hodilo nějaké peníze na ušetřených protiinflačních dluhopisech. Přečtěte si, u vlka stojí to za to. Dále pak různě lítají po Evropě, fotí se s různými lejnovými a tvrdí, že není důvod k obavám, protože plynové zásobníky jsou plné, máme hentu kapacitu na plynovém terminálu v Holandsku, prostě všechno je super, fronty na banány ještě nejsou, zatím jen na zubaře. A to je první objektivní skutečnost. Tato vláda ví, komu slouží a čeští občané to nejsou. Ale druhou objektivní skutečností je, že ještě hodně moc lidí nedošlo a nebo jim to vlastně nevadí a těší se na tu sdílenou bezemisní budoucnost. A třetí objektivní skutečností je, že jsme o dvě demonstrace pozadu s nějakým konkrétním návrhem řešení. Na první demonstraci dostala vláda ultimátum do 25. září podat demisi, jinak se 28. sejdeme a přijde nátlak. Vláda demisi nepodala a zjistila, že se nestalo nic. Zeman dostal petici za odvolání vlády, přičemž přání demonstrantů nevyhověl. Václavák byl plný, ale odvahu k zablokování dopravy v Praze to nikomu nedodalo. Nikdo nepřivezl před strakovku fůru hnoje. Poslanecké kanceláře nezažívají žádný nával rozhoštěného lidu. Nikdo nenamaloval Černochové na domovní dveře znak Renaultu. Největší nátlak zažil náš premiér Tuším v Otrokovicích před supermarketem, kde se dozvěděl, že je zmrt. A to bylo všechno. Zbytek sil se rozpustil v neschodách. Pesimistická varianta je, že to takhle bude pokračovat. Jsme dvě demonstrace pozadu, obě byly menší než ta první. A nemyslete si, vláda má samozřejmě naprosto přesné informace o počtu účastníků. To policejní auto s hentou kamerou na rozpoznávání obličejů tam bylo. Většinu z nás mají stotožněné. Poveďte mi, Kefalín, když si blištivý Péťa vynese počet účastníků demonstrací do grafu, co uvidí? Že je to nižší. Kurva, Halík, je to nižší! To znamená, že to směřuje k nule a ne k milionu. Zároveň tam také vědí, že se v tom plácáme jako chvilkaři Požadavky by byly, ale nátlak žádný. Zatím jsme se jen přitlačili navzájem. Máte ještě kapacitu na zítřejší demonstraci přijet? Tak prosím přijte, je to vlastně první nátlaková akce, naši pravdomluvní novináři by měli vidět, jak vypadá dav pod jejich okny. Měli by se podívat, u kolika lidí se jejich objektivní spravodajství minulo účinkem. Já se tam ale tentokrát bohužel nedostanu, protože se také někdy musím živit prací a dohnat tresty, které jsem za sebou zanechal v září a říjnu. A ani na tu další demonstraci 26.11. se nedostanu stejný problém. a sezóna mě zatím živí mnohem víc než psaní blogu, a zima má konečné množství víkendů. Také jsem vám slíbil knížku a pokud ji chci dostat do tisku co nejdřív po novém roce, musím proto něco udělat. Jsem v kontaktu s organizátory, Láďovi pošlu alespoň nějakou zdravici pro vás, co jste neochabli a budete tam. To samé udělám i o týden později u Jirky Havla. Zpátky k pesimismu. Jestliže nám Péťa zůstane v křesle, tak je dost možné, že Babiš ani nebude mít co v této republice přebírat, kde nic není, ani čert nebere. Ano, můžeme dělat sociální dávky a zároveň nadhodnotu likvidovat inflací. A říká se, že digitální měna a nepodmíněný příjem nemají alternativu. Ale to předpokládá, že bude fungovat aspoň něco. Že tu zůstanou alespoň ty nadnárodní korporace a energetický vlastní českého státu ČES. Předpokládá to, že korporace získají všechno a trochu se podělí, protože je levnější lidem platit, aby nedělali bordel, než je vraždit. Oni pak mají tendenci se bránit. Jenže, jestli to takhle půjde dál, tak si vlastně dovedu představit, že se jednoho dne probudíme a bankomaty nebudou dávat vůbec nic. Nepůjde elektřina, nikdo nebude vědět, co se děje, nikdo se nikam nedovolá a pak, pak se nebudeme bavit ani o digitální měně, protože při hyperinflaci je to vlastně jedno. K této variantě stačí jediné, že všechno zůstane tak, jak je. Válka na Ukrajině může pokračovat ještě dlouho. Na obou stranách je ještě dost zbraní i jatečného masa. Česká energetika bude dále živit německý průmysl. Naše peníze dál potečou na kanóny pro Zelenského. Ceny energií budou likvidační, exekutory nikdo nezastaví, bude se propouštět ve velkém. A než se národ vyburcuje, bude už pozdě. Co si vezmete na těch, co nestihnou před hněvem lidu utéct? Nic. Ano, přátelé, existují dokonce ještě horší věci než digitální měna a nepodmíněný příjem. Totální rozvrat, třeba. Doba, kdy neplatí žádné zákony ani pravidla. Masová nezaměstnanost a bída, Doba, kdy člověk zhadu sám sebe prodá do otroctví. Stačí to nechat, jak to je. Stačí, aby proti Fialovi nepřišel žádný dostatečný tlak. Stačí, aby se čekalo až na volby za dva a půl roku. Stačí, aby mu nikdo nepodkopl židly. Stačí, aby si v klidu bačoval a smál se nám do očí. Stačí, aby se nezvedla mlčící většina. Těch sto tisíc aktivních stačit nebude buď nás bude na demonstracích přibývat, anebo prostě bude fiala vládnout bis zum bitterem Co se dá dělat, abychom měli alespoň šanci se tomuto scénáři vyhnout? Jednak se musí ukázat, že jsme jen nestrašili, musí se ukázat, jak je to doopravdy s tím plynem a zásobníky. Musí se ukázat, jak doopravdy vypadají ty zastropované ceny. Musí se ukázat, jak je to s nezaměstnaností. Už se to blíží. Ale v tomto měl děkan Ševčík pravdu. Lidem se rozsvítí, až budou mít doma tmu. Takže nespěchat. Kdo můžete, jeďte na ty dvě demonstrace. Když už je to svolané a stálo to kupu vašich peněz, ale pak si dejme voraz. Na první demonstraci jsme se svolávali dva měsíce, tož si dejme i dva měsíce na svolání nové a zastřešme to. V posledních dnech přibývá projektů na záchranu republiky jak hub po dešti. Nejen Vrábel a Habel mají projekt, další projekt dělá třeba i Tricolora. Jen ať je dělají, ať jednají, ať vymýšlejí řešení. Ale pojďme se za dva měsíce sejít na jedné velké demonstraci, kam přijdou všichni. Už víme, že se zkoušejí různé cesty a někdy to nejde dohromady, ale co už? Pojďme se všichni sejít někdy koncem ledna nebo začátkem února na jednom velkém pódiu, kam se vejdou všichni a každá skupina, ať tam má svoje dva, tři zástupce. Přiveďme tam české podnikatele, oslovme druláka, přitáhněme ty dvě amazonky ze Senátu. Mluvme o této demonstraci dlouho dopředu. Musí být tak velká, aby dodala odvahu k nátlakovým akcím. Musí být taková, aby se Fiala vyděsil jako tenkrát na začátku září. A ten mezičas věnujme práci smlčící většinou. Jestliže umíme přijet do Prahy, tak také umíme zajít za sousedy nebo vylepit nějaký leták. Když se sejdou peníze na zaplacení pódia, jistě by se za to dala zaplatit i nějaká reklama v liptardím tisku peníze jim nesmrdí. V září jsme se dokázali svolat pojďme interviewkům ukázat, že jsme se naučili oslovovat i ty, kteří na Facebook nechodí. V tomto ohledu je zima na naší straně. Držme si na to nějaké korunky, abychom mohli sáhnout do kešeně, až se to bude blížit. U nás je to většinou tak, že každý náčelník má velkolepou vizi, ale většinou není nikdo, kdo by kvůli ní telefonoval lidem, lepil plagáty, scháněl peníze, chodil na přednášky, objížděl republiku a scháněl přívežence. O vize bych se nebál. Pojďme dělat ty malé kroky, bez kterých to nepůjde a do kterých se nikomu nechce, protože se to podobá práci u klízečky. Děláte, děláte a nikde to není vidět. Nikdo vás nepochválí a ještě vás sezvou, proč je tu takový binec. Moje pesimistická varianta je jednoduchá. Fiala zůstane u moci. A tak to bude, pokud nezvedneme ze židlí ty, kteří o nás nevědí, protože nečtou na Facebooku. Tak to bude, pokud demonstrace nebudou růst, pokud vláda neuvidí rostoucí jednotu a organizovanost. Tak to bude, pokud jim neukážeme odhodlání. Slovenský badatel NET zpracoval článek Etana Hufa z portálu Natural News. Titulek zní Zoufalí globalisté šíří strach starý pandémie covidu, chřipky a viru RSV. Skutečný účel. Jen aby do vás za každou cenu nadspali mRNA a zvířecí ingredience. Na severní polokouli se začíná ochlazovat, což znamená, že globalisté jsou zpět a snaží se v obyvatelstvu vyvolat nové kolo nejen ze zárodků covidů, ale také chřipky a nyní i respiračního syncitiálního viru RSV. Samozvaní odborníci označují tuto trojici patogenů za potenciální trojitou epidemii a vyzývají lidi, aby si opět vehrnuli rukávy a nechali se okamžitě očkovat, aby si v letošní zimní sezóně zachovali zdraví. Podle Amerického centra pro kontrolu a prevenci nemocí CDC, což je v podstatě soukromá společnost, která se vydává za agenturu veřejného zdraví, počet hospitalizací roste. Zdá se však, že to platí zejména v oblastech, kde je proočkovanost vakcínou proti covidům vysoká. V oblasti státu Maine, který je lídrem v proočkovanosti, je nyní největší počet hospitalizací pro covid ze všech států USA. Dále nám bylo sděleno, že počet případů RSV je také neobvykle vysoký, což farmaceutické společnosti využívají jako předehru pro připravovanou vůbec první vakcínu proti RSV, která má být uvedena na trh v roce 2023. Zoufalí globalisté šíří strach z trojpandemie, metaloidu, chřipky a RSV. Po oficiálním zahájení očkování proti RSV budou v prvním kole očkování očkovány především těhotné ženy, novorozenci a starší osoby. Některé z vakcín budou údajně obsahovat technologii mRNA podobnou té, která se používá ve vakcínách COVID od společnosti Pfizer, BioNTech a Moderna. Žádná vakcína proti RSV nebyla dosud úspěšně vyvinuta, protože vakcíny měly trvalou tendenci nemoc zhoršovat, což je je známý jako zesílení protilátek, to uvádí Live Sit News. Šíření strachu z viru RSV a dalších nemocí je jen propagací nových léků a vakcín. Panuje všeobecné přesvědčení, že všechny tyto nejnovější obavy s RSV a potenciální trojité pandemie jsou marketingem založeným na strachu z připravovaných vakcín proti RSV, které farmaceutickým společnostem zajistí nový zdroj zisku. Zatímco COVID postupně vymírá, farmaceutické společnosti se snaží vyždímat zmas každou poslední kapku krve, než přejdou k RSV hysterii. Virus RSV bude pravděpodobně nejnovějším průlomovým podvodem farmaceutického průmyslu, který přinese nové miliardové zisky. Jde o peníze a genocidu dvě speciality farmaceutických společností. To jsou vlastně jediné dva důvody, proč farmaceutické společnosti vůbec existují. Chci říci, že bychom přidali třetí důvod – nazhromáždit více moci pro globalisty. Televizní stanice Vox již dokonce začala propagovat vakcíny proti RSV, které budou brzy na trhu. Ultra progresivní média zase tvrdí, že tyto vakcíny ukončí zmatek, ke kterému nyní údajně dochází v nemocnicích. Vox již nyní překvapivě tvrdí, že vakcíny jsou úžasně účinné, Přestože ještě nebyly oficiálně uvedeny na trh. Jak může Vox znát účinnost něčeho, co ještě ani neexistuje? Jak se dalo očekávat, odborníci na veřejné zdraví, tedy odborníci v uvozovkách, i nadále vyzývají veřejnost, aby dobrovolně nosila ochranné brýle v uzavřených prostorách, přestože existuje mnoho důkazů, které naznačují, že ochranné brýle jsou nejen neúčinné, ale také velmi škodlivé pro lidský organismus a životní prostředí. Jako obvykle se při absenci skutečných vědeckých důkazů debata soustředí místo toho na signalizaci ctnosti na citové vydírání, říká doktor Joseph Merkel. Říká se, že nošení závoje je způsob, jak všechny ochránit, takže stačí být zodpovědný k sobě i ostatním a nosit ho, i když ve skutečnosti nikoho nechrání. Totež platí pro očkování. Vakcíny proti chřipce i proti metaloidům se ukázaly jako neúčinné, přesto se očkování stále doporučuje. A v letošní sezóně se očekává, že dostanete injekci obojího. Dodává doktor Merkola. Mám tu časopis Argument a v něm Titulek Bez Vafinta. Autorem je Jan Keller. Jan Keller dnes píše o tom, jak jsme se nejprve přibližovali západu, abychom se nyní dozvěděli, že si vlastně žijeme nad poměry přišla ta část roku, ve které se chtě nechtě nevyhneme bilancování. Jak hodnotit období uplynulých 33 let? Můžeme porovnávat hospodářský výkon země tehdy a dnes, což ovšem nedává příliš smyslu v době, kdy klíčová odvětví ekonomiky jsou v cizích rukou a plody hospodářského růstu se nesklízejí primárně u nás doma. Můžeme porovnávat dosaženou životní úroveň, což také nedává příliš smyslu situaci, kdy došlo k výrazné diverzifikaci sociální struktury. Zjistili bychom pouze to, že někteří si žijí nesrovnatelně lépe než dříve, jiní mají existenční problémy, které dříve neznali, a těm ostatním se daří chvíli lépe a chvíli hůře. Existuje však trend, který uplynulé období charakterizuje velmi výmluvně a jehož si povšimli snad všichni, kdo mají snahu něčeho si vůbec povšimnout. Výrazně se za uplynulé tři dekády změnila rétorika politických elit. Ještě nějakou dobu po listopadu 89 bylo heslem dne přiblížit se západu a ve střednědobém horizontu ho třeba i dohnat. Právem se poukazovalo na strnulost centrálně řízené ekonomiky a od trhu se slibovalo, že bude působit jako výtah, který nás všechny postupně dopraví do vyšších pater, přičemž o tom, kdo se ve kterém poschodí ocitne, bude rozhodovat výhradně píle, snaha a talent. Ponechme nyní stranou, že čas ukázal, že píly snahu a talent je možno rozvíjet také způsobem, nad kterým bohyně spravedlnosti jen cudně klopí zraky. Šikovní ideologové rádi vysvětlí, že ať už bohatství vznikne jakkoliv, časem z něj stejně tak či onak profitují víceméně všichni a nakonec něco z něho prokape dokonce až k těm nejpotřebnějším. Než stačilo bohatství, jak se patří prokapat, zcela se změnila retorika. Ještě než jsme stačili dohnat západ, zjistili odborníci, že si žijeme příliš nad poměry. Tedy konkrétně většina z nás si tak žije. Nikdo netvrdí, že si nad poměry žijí manažeři, kteří mezi sebe rozdělují odměny v řádu desítek milionů. Takové naštění by zavánilo socialistickou závistí. Nad poměry si žijí obyčejné domácnosti, řadoví zaměstnanci, jak jsme se právě dozvěděli od Mojmíra Hampla, předsedy Národní rozpočtové rady vlády, a také důchodci, kteří odmítají dýchat s ekonomikou. Byla to vlastně docela dobrá finta, navnadit lidi na nebývalý vzestup životní úrovně, který předtím viděli jen v západní televizi, a jakmile z něj začali ochutnávat první dny doušky, důrazně upozornit, že si žijí nad poměry a drsně jim ukázat, kam patří, nedávalo by to smysl, pokud by mezi tím nedošlo k přerozdělení majetků a k přeobsazení mocenských pozic. Nyní už je možno začít kompetentně, systematicky a politicky korektně utahovat šrouby. Není třeba propadat obdivu ke strategickým schopnostem a profesionálnímu umu našich politických elit. Ve skutečnosti nevymysleli vůbec nic nového. To jsme jen během tří dekád stihli obsat stejný kruh, kterým procházejí běžné domácnosti a řadoví zaměstnanci na západě od konce druhé světové války do vyhlášení Green Dealu. V polovině 20. století byl vážně spochybněn existující politický řád. Prošel velkou hospodářskou krizí 30. let a byl na celou generaci vyděšen největšími válečnými jatkami let 40. Bylo třeba nespokojené masy spacifikovat a zarazit vlnu radikalizace levicových stran v klíčových zemích, jako byla Francie, Itálie a některé další. Umožnil to dočasný příkon k sociálně tržní ekonomice, historicky bezprecedentní vzestup konzumu, ale také pozvolný nárůst zadlužení nejprve státu a poté domácností. Generacím, které tyto poměry vnímaly jako něco jednou proždy daného, se poté prozradilo, že si žijí nad poměry. A opět si nad poměry nežije zlomek rodin, v jejich rukou se celosvětově soustředuje stále vyšší procento nově vytvářeného bohatství. Nad poměry si žijí ti, kterým byl ještě nedávno slibován třeba s i mírný sociální vzestup, příslušníci nižších pater středních vrstev a tzv. vrstvy lidové. Ve jménu zeleného údělu, který bohužel ani v nejmenším neřeší ekologické problémy planety, si vychutnají svůj úděl sociální. Není třeba sahat k teoriím spiknutí, abychom mohli sledovat, jak kompetentně, systematicky a politicky korektně jim budou utahovány šrouby. Naštěstí máme demokracii, a to přímo v její nejliberálnější podobě. Ta dává právo každému podepsat se bez jakýchkoliv následků třeba pod otevřený dopis požadující, aby bylo domácnostem alespoň toho 17. listopadu povoleno nastavit si v bytě topení o jeden stupeň výše. Blížíme se ke konci, a tak už jen krátce. Je skvělé, když si otevřete internet a okamžitě na vás vyskočí nejdůležitější zprávy podané serverem, který nikdy nelže a dokonce ani nezamlčuje. A tak nezamlčel ani to, že studenti univerzit v Praze, Brně a dalších městech se od pondělí do středy zúčastnili okupačních stávek proti změně klimatu. Žádali vládu, aby začala krizi okamžitě řešit. Je to nepochybně v dnešní době to nejdůležitější, co by měla vláda řešit. Některé fakulty s formátem stávek nesouhlasí. No není to hanebné? Nesouhlasit s formátem? Jak je to s obsahem těžko říci, i když například vedení Filozofické fakulty Univerzity Karlovy sice s postoji studentů částečně souhlasí, poukazuje ale také na rozpor, který stávka způsobuje. Kvůli ní totiž značně naroste spotřeba energií i vody a tím i provozní náklady. Nevím jak kdo, ale já bych jejich požadavku boje za klima vyhověl a v celé škole po dobu protestu neprodleně vypnul topení a elektřinu. Mělo by to mnohonásobný efekt. Za prvé, razantní snížení uhlíkové stopy celé školy. Za druhé, a neméně vlastně ještě důležitější, je snížení závislosti na Rusku a tím podpora Ukrajiny. A s tím ruku v ruce jde neméně důležité, totiž v celé škole vypnout Wi-Fi, nebo hodně žere a je za ní dlouhá uhlíková stopa. Trochu bych svůj odpor proti té sodovkové hruze porušil tím, že bych v rámci demokracie liberálního střihu začal rušit mobilní signál. Ubezpečuji vás, že během několika minut dostanou milí studenti takový sociální absťák, že urychleně z té univerzity prchnou a bude po okupaci s děsem v očích sleduji, kdo všechno dnes studuje na vysokých školách. Myslím, že studentům, kteří nechodí do školy, respektive nevěnují se výuce, sofort ukončit studium a hybají s nima na pracák a samozřejmě bez nároku na podporu. Nakonec můžou jít brigádní do domekáče. Tam vezmou de facto kohokoliv a je třeba jim urychleně poslat složenky za dosavadní nedokončené studium. Klopatě asi ne, protože tulení nemoc je tulení nemoc a už jste viděli tuleně s lopatou. No, ale kdyby se jim přece jen podařilo tu lopatu získat, tak by se k ní mohli klidně i přilepit. Hodina je pryč, jsme na konci, takže už mi zbývá jen říci, od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do pondělí loučí, ovšem dálý bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.